Tak na to mám taky sloky. Kdo zná víc než první? Nesem vám noviny. Možná jedno. To se oživí. Druhá je, syna porodila čistá Panna, v jesličky vložila Krista Pána. Tak to neznám. To je nějaká jiná verze. Tak k němuž to andělé z nebe přišli, jako druhá. Já myslím, že ty kolegy žijou v různých variacích mezi nimi. Aha, No, hodně v prvních slokách, bych řekla. tak pojďme machorovat. První dáme a pak se Vidíme, co se z toho někdo ujme. Je? Tak dejte teď někdo to, nás mám poměrně vychrapaný laze včera, tak to nasazuju moc nízko. Tak si... Noviny poslouchejte, z Betlémské krajiny pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně, rozjímejte. Byla cesta, byla ušlapaná, byla cesta, byla ušlapaná. Kdo ju šlapal, Matka Krista Pána. Kdo ju šlapal, Matka Krista Pána. Postřetla ju tam svatá Alžběta. Postřetla ju tam svatá Alžběta. Kam ty kráčíš, sestřičko má milá. Kam ty kráčíš, sestřičko má milá. Kráčím, sestro, kráčím do kostela. Kráčím, sestro, kráčím do kostela. Poslouchať vše svatého Nešpora. Poslouchať vše